Já jsem chtěl tomu pozvat, aby tady zahrál, a my jsme zjistili, že on ještě nemá vlastně muzikanty pohromadě, že to všechno dělá sám, tu muziku. Takže jsme se domluvili, že dá s náma naší písničku Jeden v černým. Jeden v černým Cadillacu, tak pojďte všichni do našeho černého Cadillacu. Díky, čusté, to je Rialový cinema, díky. To je to můj trůn.